Mrs. soutěž mladých maminek s dětmi se v Lounech ujala zásluhou agentury a DART. A tak letos o velikonoční neděli se sál Domu kultury plní diváky už třetím rokem. Diváci jsou nedočkaví a zvědaví, jestli jim právě ten jejich typ vyjde. Mladé maminky s dětmi zatím ještě v šatnách své vzrušení mistrně skrývají. Děti jsou bezprostřední a na soutěžní vystoupení se již těší. Takže dámy a pánové, vážení hosté, milí přátelé, dovolte mi, abych vám všem popřál krásný nedělní podvečer, krásný velikonoční podvečer. Doufám, že nádherným způsobem v klidu a pohodě užíváte svátku velikonočních a jsme strašně rádi, že jste v tak hojném počtu přišli, ať už do přízemí nebo na balkon. Takže vítejte na volbě, na třetí volbě Mrs. Louny 98. Předsedou poroty je jak jinak než starosta městského úřadu pan Emil Folkman. To už je předvolební kampaň, tak vidíte to, jste oblíben. Tedy číslo jedna si vylosovala paní Pavlína Zabloudilová a její dcera Pavlína. Andrea Frýhaufová a dcera Andrea. Číslo 3. Jitka Paušová a dcera Michaila. A číslo 4 si vylosovala Michaila Hejlíková a dcera Dominika. Číslo 5, Simona Helšusová a dcera Tereska. A číslo 6, paní Martina Francírková a dcera Eliška. A číslo 7 dnes večer ponese Martina Bulová a dcera Sandra. Číslo 8, Hana Bravencová, dcera Nikola. Číslo 9. Jediný chlapec v průběhu dnešního klání, malý Pavel a jeho maminka Iveta Nosková. A konečně pár číslo 10. Květa Skopcová a dcera Andrea. Takže v tuto chvíli už jste si asi udělali, vy všichni, kteří jste zde v kulturním domě v Lounech, obrázek, co asi nás čeká a co nás nemine, jaké krásné maminky a jaké nádherné ratolesti v průběhu dnešního večera nebo podvečera budou na tom. Soutěžní pár číslo 9, Iveta Nosková, obchodní asistentka a vlastně jediný muž, který se zúčastní soutěže, jak vás to napadlo, že se takhle přihlásíte? No, my už jsme, krásný večer, my už jsme viděli spoustu těchto soutěží a hrozně se nám líbila atmosféra, která provázela veškeré tyto pořady, ať už jsme sledovali jako televizní diváci, nebo jsme byli osobně na těchto soutěžích a tuto krásnou atmosféru jsme si chtěli zažít na vlastní kůži, jak já i můj syn Pavlík. To je krásný, tady k vám napsali, je upovídaná, když začne, neví, kdy skončit. A opravdu jste taková jako krásně jste to jako rozjela. A syn Pavlík, 4 roky, chodíš do školky, Pavlíku? Chodím. Orgo, ty to vypálíš, ty se školu pod ráno. S kým si radši hraješ, s klukama nebo s holčičkama? Mám se s tatínkem a s maminkou. Jasně, co máš ze spolužáků, že? A kdo je k tobě hodnější, tatínek nebo maminka? Tatínek. Já jsem si to hned říkal. Tak, a ještě něco? Ještě Pavlík mému mocí tady chtěl zaspívat písničku od Ilony Čákový. Já jsem mu to slíbila. No ještě, to splníme. Ilona Čáková. Tak, Pavlík, můžu ti dát takhle mikrofon do ruky, podržíš si ho. Dáš si ho takhle tu sami zpívat, jo? Tak se asi červenou.
kterou se stává soutěžící číslo 9 a myslím, že Pavlík stejně velkým dílem přispěl, tak to byla opět šerpa. No a teď už si můžete, paní Iveto, v klídku sednout do tohoto křesla a předává loňská vícemis a předává i Pavlíkovi tuto krásnou ozdobu. Tak a těch centrů bude jeho rekord. Teď opět poprosíme, pan Dílekyš předal kytičku za Kláru. Majitel vlasového studia Bonton předává kosmetiku v tomto krásném balíčku. Tady je pamatováno na každého. Dárkový balíček věnuje pan Říha potraviny na Tyršově náměstí. Ježíš, že budete opálená, ještě než vyrazíte.